Jednou, když kránu zaslech mámin tichý pláč, tak jí svou pěstičkou bránit šel. Nebál se noční můry zvát svůj první mač, začal s tím dřív než chtěl, dřív šanci měl, začal s tím dřív než sám vůbec chtěl. Vyrůstal v domnění, že svět je velký ring, že jen ten silnější vyhrává. Přes dívku výstižnou si právem vysloužil pro svůj názor a styl, způsob jak žil, i když víc jen ve svých představách. Boxer ví, jak žít, musí vítězit, za svý mít a stát, než být sám. Knockout, boxer ví, jak žít, na čem záleží, boxer pouze ctí vítězství.